Tak Terce, já jsem se chtěla omluvit, myslím si, že to dneska bude vysvětlený v tom díle, doufám, že tam dají. Že prostě ano, vystřihli tam část, která tam být neměla, nebylo tam celý dořešený. Dislike bych asi dala Tereze, protože mi přijde, že je nejmíň v uvozovkách influencerka a působí tady trošku jinak, než jak se prezentuje na svém Instagramu, třeba co se týče odpadků, tak já jsem říkala, tak to budeme nějak teda tady třídit, když je to tvoje doména, a tak nějak se úplně toho neúčastnila, takže jsem to pak já musela ty odpadky rozhodnout, jak se to bude třídit, tak to mě vlastně trošku u ní zamrzelo, takže proto dislike. Já na tebe nejsem naštvaná za to, že tam něco vystřihli, já jako chápu, že tam mohli cokoliv to poupravit. Já jsem prostě se cítila blbě, protože jsem vlastně chtěla do té televize říct, jak tady třídíme odpad, já s tím sama jsem to nevěděla jak. Ty si zase říkáš, že jsi sem přišla, nebyla si rozkoukaná. Bylo to prostě jako celý tak jako blbě řečený. Takže já se ti tady jako omlouvám před všema. Já omluvu přijímám a chápu ten celek. Já jenom říkám, že ta věta, co mě tam jako konkrétně vadila, byla ta formulace toho, že jsi si dovolila o mě říct, že nejsem stejná jako na Instagramu a že se vyloženě něco, co já budu několik let, je to strašný, tak se schodila. Co se týká Terky, tak mě přijde, že to řešila velmi dobré, s klidnou hlavou, nebylo to nějako extrémně vyhrotěné, povedala si svůj názor. Souhlasím s tím, že to asi pravděpodobně bylo nějakým způsobem blbo vystřihnuté, ale naozaj to tam bylo povedané a vím, že Terky se to velmi dotklo. To, že to nějak osekají, že to vyzní trochu jinak, je jedna věc. Ale druhá věc je, jak to formuluješ ty úplně v tom základu. Ta věta je prostě špatně. Jakože nechápu, jak si můžeš dovolit něco takového říct o člověku, který ho neznáš, na základě něčeho, co vlastně vůbec nesouvisí s tím. Jako... Já si myslím, že Terka, jak působí na sociálních sítích, tak je i normálně. Já si myslím, že ona se fakt hodně zajímá o to, co se děje ve světě a jak pomoct planetě. No, a myslím si, že Agáta má jako tu takovej ten mozkový blok, že jako vlastně vůbec neposlouchá, co ten člověk říká a vlastně jenom opakovala furt nějakou s*** větu, že no ale já jsem tam vystřili, tam vystřili, co jsem řekla předtím. Tam je úplně jedno, co řekla předtím, tady furt o to, že si řekla tu větu, že Tereza je vlastně, že se jako se předváří, což jako pravda není, že jo? Já nechápu, jak je možný, že to vyšlo zrovna od tebe prostě. Protože to tam nebyl celý ten... kontext a prostě ale jsem se tě... nejde o ten kontext, ale tady jde o to, že já jsem za tebou dvakrát šla, jak to tady chceš třídit? Jako ta dospělá ženská, která se tady dva dny trávila v kuchyni, kde vy holky zrovna obzvlášť nejste schopní si po sobě ani vodný stalíř. Tak to je jakoby trošku prv, jo. Vy jste tady někdy vyklízeli myčku? Ano. Třeba zrovna ve dvě. Ano. Ty kiky docela uklízíš, ale... To, že u toho nejseš, neznamená, že my tady nic neděláme. Já jsem neděláme. Teda neviděla, že bys to... že ty si vždycky sobě... zavoláš kamery, když jdeš do kuchyně. Já aby se na tebe kamery? Podívali. Jo. Jako Agi fakt do toho okay, netahej jo, nás, já víš co? Já se omlouvám, ale já myslím, no že tady jasný, nic neděláte. Protože teďka, když zrovna se do toho pustí ostatní, tak zdrháš, viď? Což kdybych si měla furt volat kamery, když jdu uklízet, tak vlastně ty kamery můžou být celou dobu u mě. Bylo to takový nepříjemný, no, celý. Já nemůžu Agátě vyčíst, že by první den nemakala, ale první den byl před 7 dny. A od té doby jako se mi tady, jako jo, ona jako tady dělá věci, ale jako stejně jako my, a není jako nějak, že by tady ona jediná dělala a všichni ostatní by tady jako na to srali a přesně proto si myslím, že ona ten první den jako se hezky jako nabídla, že jako, aby vlastně to mohla potom vytáhnout, že vlastně jako jo, tady něco dělám, i když vlastně jako taky tady dělá to stejně možná míň než jako většina lidí. Tady, co to zkoušela Agáta vůbec, tak to se mi absolutně nelíbilo, že prostě vlastně vytahovala věci, které vůbec nesouvisely s tou jejich konverzací, že prostě najednou to chtěla vlastně svíst na nás, že my tady jako nic neděláme a tak dále. Myslím si, že na to, že Agáta vle tady hrozně šla s tím, že psala do článku, jak jako je nad náma, jak ví, jak to chodí v showbiznesu, tak se zachovala jak malý děcko a utekla od té situace, místo aby se tady čelila problému.